Tak ahoj, já jsem Michal Augustín, pracuji v Avastu jako software engineer a dělám hodně projektů, které vyžadují Windows, tak proto jsem si vybral tohle téma Docker a Windows. Jak asi víte, tak Docker v zásadě funguje tak, že máte nějakého démona, který dělá tu vlastní práci, nabízí nějaký apíčko, typicky vystavený přes Unix socket nebo přes TCPko a pak s ním komunikujete s nějakou command lineovou utilitou třeba, takže máte nějaký Docker, který provolává ten Docker démon. A když jste na Windows a chcete používat klasický Linuxový kontejnery, tak to funguje většinou tak, že se nainstalujete Docker for Windows, což je nějaký tool, který zajistí to, že vám stáhne virtuálku Linuxovou, která běží na Hyper-V. Původně to běželo na VirtualBoxu, ale nakonec se přišlo na Hyper-V. Nainstaluje vám do cesty Docker Exe. To znamená, že vy pak můžete normálně volat normálně z Windowsí command liney příkazy, jako jste zvyklí na Linuxu, normálně Docker run, Docker pull, cokoliv. A co je tam zajištěný, že ten Docker exe, který vlastně máte na tom Windowsu, komunikuje s Docker démonem, který běží uvnitř té virtuálky. A samozřejmě s tím jsou ještě další problémy, které ten tool řeší. Hlavně jde o to, že když máte nějaký kontejner, tam si expozujete nějaký port, tak ten port je viděný uvnitř té virtuálky, ale vy potřebujete, aby to bylo vidět i na tom hostitelském systému. A to samé to je s volumama. Takže tady to ten tool za vás vyřeší, prostě nainstalujete a funguje to. Takže můžete pak v pohodě na Windowsu při vývoji používat, nevím, Postgres nebo Rabbita, který je normálně v Linuxovém kontejneru. No, ale pak před nějakou dobou, je to tak 2 roky, přišly Windows kontejnery, což je vlastně filozoficky to samé jako Linux kontejnery. To znamená, zase jde o to, že pustíte nějaký kontejner, což znamená, že pustíte nějaký proces, který sdílí jádro operačního systému s tím hostem. Tohle se vyřešilo tak, že vlastně, když vám běží ten Docker for Windows, tak v tam máte jakouhle ikonku, když na ní kliknete, tak se můžete přepínat mezi tím, s jakýma kontejnerama pracujete. Protože když zavoláte Docker run, tak on by nevěděl, jestli má komunikovat s tím démonem, který je uvnitř té Linuxové virtuálky, nebo s tím démonem, který je vlastně přímo na tom Windowsu a který pracuje s těma Windows kontejnerama. Ale tady to je trošku oprůstu takhle switchovat, takže asi před rokem se přišlo s projektem Linux Containers on Windows, což je vlastně jenom feature do Docker for Windows. Původně to bylo jenom v nějaký edge distribuci, teď to je normálně v té stable distribuci a je to tam ta experimentální feature. A to funguje jinak. Tam už nejde o to, že byste měli jednu Linuxovou virtuálku, ve které by vám běžel démon a všechny ty kontejnery, které tam napuštíte, ale pro každý ten kontejner se vlastně pustí nějaká hrozně malá virtuálka a startuje to hrozně rychle. Vlastně ten rozdíl v tom startu je pro mě jako vývojáře, když to používám třeba v nějakých integračních testech, je prakticky neznatelný. Ale to znamenalo, že oni vlastně museli toho Docker démona někam vytáhnout a vytáhli ho teda do toho hosta na ten Windows. A teďko to vlastně funguje tak, že tam máte jednoho démona, který je schopný pouštět jak ty Linuxové kontejnery, tak ty Windows kontejnery. Normálně jsem si to, protože není to něco, co bych jako dělal u normálního projektu, že bych tam mixoval Linuxový a Windowsový kontejnery, ale zkoušel jsem si to a normálně fakt můžu pustit IIS-ko jako ve Windowsovém kontejneru a hned vedle můžu pustit Nginx v Linuxovém kontejneru a krásně to běhá. Expozování portů, všechno tam funguje. A viděl jsem i nějaký demo, kde třeba pomocí Swarmu pustili vlastně víc kontejnerů, který byly i prolinkovaný a byly Linuxový a Windowsový dohromady. Možná se to někomu může hodit. Já jsem to zatím nepotřeboval, ale je to dobrý to vědět. Ale jak jsem říkal, tak ty Linuxový a Windowsový kontejnery jsou filozoficky to samý. Ale je tam pár rozdílů. Jeden z těch větších rozdílů je to, že v Linuxovém kontejneru máte jenom jeden bázový kontejner, který se jmenuje Scratch. A z toho vycházejí všechny ostatní. Ve Windows kontejnerech to je tak, že máte dva. Jeden se jmenuje Windows Server Core, druhý se jmenuje Nano Server. Ten Nano Server ten má asi 400 mega a ten Windows Server Core ten má asi 5 giga, když to stahujete a když se to pak rozbalí, tak má asi 10 giga. Jo. A pak vlastně jsem přidal, v pátek jsem musel přidat tady tu sekci, protože tenhle týden probíhala nějaká konference, kde se ohlásil Windows Server 2019. A zároveň tam ohlásil nějaký změny, které teď tam budou. Jedna z těch změn je, že vlastně ty bázové image
noví už se nebudou dávat na Docker Hub, ale budou se dávat tady do tu tady do té registry, kterou má Microsoft. Nevím, co se k tomu vedlo, možná jak byly nějaký výpadky Docker Hubu nedávno, tak nevím, ale to je spekulace. Ale co je tam zajímavé, že se dost snížila velikost těch bázových imidží. Ten nanoserver už má jenom 100 mega, což je srovnatelný s nějakým CentOSem nebo s něčím, co, nebo Ubuntu, co máte třeba jako bázový. A Windows Server Core už má jenom 1,4 giga. A pak je zajímavost, že přidali ještě třetí distribuci, která se jmenuje Windows. Tady to ještě není finální název, jak to bude vypadat. A tam je jakoby těch věcí ještě víc. Já jsem neřekl vlastně, v čem je rozdíl u těch bázových imidží. Ten nanoserver, ten je fakt jenom, když máte nějakou aplikaci, která potřebuje jenom třeba .NET Core, nebo je hrozně omezená a je to taková image, kterou použijete, když děláte nějakou novou aplikaci. Spíš když používáte nějakou třeba starší aplikaci, kterou máte napsanou třeba v .NETu, ve velkém .NETu, tak pak budete potřebovat ten Windows Server Core, který už obsahuje víc těch apíček. A pak teda přidali ještě další možnost, to je ta distribuce, která se jmenuje Windows, která obsahuje de facto plný Windows, takže tam to je určený hlavně pro nějaký QA testy. Ale zajímavý, že tam je pořád omezení, že do toho kontejneru Windows se ani do něj se nepřipojíte přes RDPčko. Ale údajně jde to používat pro QA testy, že se tam dá nějak klikat automatizovaně. A Windows kontejnery, ještě jedno takové upřesnění, že jak jsem říkal, filozoficky je to samé jako ty Linuxové kontejnery, to znamená, pustíte vlastně izolovaný proces, který sdílí ten kernel. Tohle je pravda, ale jenom na Windows Server operačních systémech. To znamená Windows Server 2016 a teďko 2019. Tam to funguje tak, jak jsem řekl, to je v pohodě. Ale když jste na Windows klientovi, třeba na Windows 10, tak tam to funguje tak, že ono to vlastně pouští pro každý ten kontejner samostatnou virtuálku. Je to zase nějaká hrozně osakrnaný Windows, který hrozně rychle nastartujou a funguje to takhle. A na těch klientských Windows není teda možný mít tu proces izolaci. Vlastně tady to je takový přepínač, to isolation, který používáte právě na tom Windows. A jediný, kde to vlastně dává smysl ho někde použít, je když byste chtěli na Windows serveru používat tu Hyper-V izolaci. Ale to nevím, kdo by chtěl, ale to je vlastně jediný možný, kde to má nějaký smysl. A jasně, takhle to funguje na tom Hyper-V, že to pustí ty jednotlivý virtuálky pro každý ten kontejner. A když bych to tam měl nějak shrnout, tak to vypadá na tom Windows. Takže máte nějaký host, tam máte ten Docker exec, kterým vlastně všechno řídíte a běží tam teda vlastně teďko i ten Docker daemon, který je schopný se starat o ty Windowsový i Linuxový kontejnery. A pokud jste na Windows serveru, tak Windowsový kontejnery fungují úplně klasicky. Prostě pustí se další proces, který sdílí to jádro s tím operačním systémem, na kterém jste. Pokud jste na Windows 10, tak už teda potřebujete nějakou virtualizaci. Potřebujete to Hyper-V tam mít, který slouží k tomu, že se pouští pro každý Windowsový kontejner nová virtuálka. Ale jak říkám, ten start je fakt tak rychlej, že pro mě je to ekvivalentní, jako když by se to pouštělo jako ten proces. Takže to jsou Windows kontejnery a co se týče Linuxových kontejnerů, tak buď je tam ta stará cesta, kde máte jednu virtuálku, ve kterém vám běží jak ten daemon, tak všechny ty kontejnery, anebo je ten Linux Containers on Windows, kde se pouští zase další virtuálka pro každý kontejner. A vlastně ty Windowsové kontejnery provozujeme v produkci asi 3 měsíce, ale hraju si s nimi asi rok a v zásadě s nimi nebyly žádný velký problémy, fungovalo to úplně podle očekávání. Takže to je vše, co jsem vám chtěl říct.